Miriam Kolodějová prohrála ve finálovém kole kvalifikace 1-6, 6-3-6 s Němkou Lotnerovou. Jak byste utkání zhodnotila? No, tam byl hrozně velký rozdíl za servisem, protože já jsem se za boha nemohla vyhrát servis. První servis mi vůbec nepadla do kurtu a to si myslím, že bylo nejdůležitější v tom zápase. No. A ona pak herně hrála taky dobře a už jsem byla docela ramená, mám toho docela dost, takže si myslím, že i to rozhodlo. Jak jste říkala, byl důležitý, hodně důležitý servis. Čím si vysvětlujete to, že vám to dneska na servisu nešlo? Nevím, předtím ty dva zápasy, tak to jsem se dívala hodně dobře, to jsem se s tím servisem pomáhala, jak to šlo, a dneska to bohužel nevyšlo. Timing blbej, nadhozy, prostě úplně jsem si nemohla skoro nadhodit. V tom prvním setu ta hra vypadala opticky hodně vyrovnaně, co podle vás bylo klíčovým okamžikem? Tam, jak jsem ten první game, už jsem měla 40-0 na servisu, tam jsem to prohrála. Že si myslím, že to i bylo takový, jako že kdyby vyhrál, tak bych se cítila líp na tom servise pak. V tom druhém setu jste vedla dokonce 3-2, kde se to utkání zlomilo definitivně ve prospěch Němky? No 3-2 měla jsem servis, to jsem si zas... To jsem si... Ne, 3-3 měla jsem servis, nebo nevím, jak už to bylo. Prostě ten servis, že jsem si měla uhrát, když jsem vedla, nebo když to bylo vyrovnaný, já jsem si zase prohrála, no a pak už... Bylo všechno špatně. Ve vaší hře určitě bylo hodně světlých okamžiků, na čem chcete do budoucna stavět a co naopak je potřeba hodně vylepšit? No, tak určitě mám jakoby, nebo umím zahrát kraťas, dobře čtu tu hru, takže si myslím, že tady to je výhoda a ty forehand trošku ještě zrychlit, protože je takovej jak dej, no a servis těch se hodně zlepšil, takže to jsem ráda. Dneska to sice moc nevypadalo a to nějak se všechno zlepšuje pomalu a jistě, že mám radost. A jaký program vás čeká teďka v nejbližší budoucnosti? Teď v sobotu odjíždím do Plzně na kvalifikaci $25,000 ženský a pak tam mám nějaký turné ještě v Česku, no to ještě nevím přesně, jak to bude. Tak díky vám. Díky.